Tě s Alešem vydáme na výlet. Ano, dobré odpoledne. Česko pokračuje a my teď změníme téma. Nejspíš znáte festival klasické hudby Dvořákova Praha. Nejen velkoměsto, ale oslavuje velkého skladatele. Existuje ještě menší, komornější festival, a to Dvořákova Nela Hozeves. Tam se totiž slavný hudebník narodil. My vás tam teď zveme na výlet nejen po stopách Antonína Dvořáka. Čajíček, frolíková kávička, pojďte se nechat rozhýčkat. Do Nela Hozevsi je nejlepší vypravit se takhle na jaře. Na zámku se totiž pořádají hrnčířské trhy. Člověk si to může třeba zašermovat, no anebo samozřejmě vyrobit vlastní hrneček. Normální hrnčvířina je hlavně o tom, že jste schopný udělat x, y kusů za momentálně za nejmenší počet peněz. No a jak jsem si jako hrnčíř nováček vedl já? Vaše ruce byly docela uvolněný na to, že jste na tom byl poprvý, nebyly nějak křečovitý, samozřejmě byl jste tam poprvý, takže ty postupy neznáte. Tak jsem si zkusil poctivé řemeslo, ale v Nela Hozevsi je toho k vidění mnohem víc. Uprostřed návsi stojí tahle socha v nadživotní velikosti. Není na ní Vladimír Ilič Lenin, jak by se mohlo na první pohled zdát, ale Antonín Dvořák, který se ve vsi narodil. Protože jeho jméno je slavné po celém světě a znají ho úplně všichni i ve vesmíru, tak Nela Hozeves pořádá každý rok hudební festival na jeho památku. Na Dvořákovy slavnosti se můžete tradičně vypravit v září, čím ale obec žije doslova po celý rok? Fotbalem. Tady v obci jsou dokonce dva fotbalové kluby a umíte si představit v jedné vesnici dva fotbalové kluby, jak to tady asi vypadá. Fotbal, to je rivalita. Jinak je ale ve vesnici klid. A to i přesto, že tudy projíždí opravdu hodně dopravních prostředků. Nela Hozeves je sice možná vesnice, ale dostanete se sem jak autem, tak vlakem, jako se sem rád vracel Antonín Dvořák. A nebo na lodi po Vltavě, rovnou do místního přístavu. Pro televizi Barrandov, Jaroslav Kejzlar.